Zdarky chcánky, dámy a pánové, vítá vás Petrolej Games u dalšího hororového náseru. A dneska si zahrajeme Šošo Charlese, neboli Mašinku Karla, což je takový evil bratr Mašinky Tomáše. No ale co v téhle hře půjde? Tážete se. Jednoduše připlujeme na onen ostrov, kde už zůstalo pouze pár přeživších, kterým pustoší živobytí právě tady tahle ďábelská mašina. A my se svým nevinným vláčkem, který budeme postupně vylepšovat a tunit, aby jsme ve finále vlastně mohli povstat proti ďábelskému Carlosovi a jednou provždy ho zahubit a zbavit tak tenhle ostrov teroru. I know it's been a while since we last spoke. But something has happened at the mines I've been supervising. No, trust me, you'll want to make time for this. You're looking for something big to keep your museum in business? Well, there's something big on that island. Real big. So many friends, and even my own son are still out there. If anyone can bring this thing down, it's you. It'll be the biggest attraction your city's ever seen. And you can help an old friend. Yes, meet me on the docks at sunset. I hope you're ready for a little monster hunt. Yes, sir. They call him Charles. Half train, half giga spider from hell. We've been planning his demise for some time now and have nearly everything in order. Just a few people to meet and places to see. Simple errands, you know. Yes, sir. Welcome to Erinirum, the island where miners dig their own graves. Stay close. Charles isn't the only thing to fear around here. Tak jo, tady pan Eugen nás zasvětil do průsedu, ve kterém jsou lidé na tomhle ostrůvku. Co musím poznamenat, tak všichni na tomhle ostrově jsou břichomluvci, pokud se pořádně podíváte na jeho ústa, když mluví. Je to čistá břichomluvecká show. One of the train operators was killed early on by the beast, so his old engine should be in there. If we can get to it, it could be an indispensable tool on our journey. Stay close. We don't want to be exposed for too long. Tak, my jdem za dětkem bláznivým, dívej se, jak je svižný. Ten je velice vitální na svůj věk. Hlava šedivá, ale nohy kurva, jak kdyby mu bylo 15. Tak jsem taky běhal na základce, ale to už je let. To už je let. Teďka si sotva doběhnu na hajzl. Když je chytne kakandýňo po nějakém skurveném rumulacinem. To bývá průser. Ah, shucks, it's locked. Not to worry, we can still find a way in. There's a small shack up the path that might have a key inside. Take this map, I just marked the location on it. See if the key is up there, and I'll look around some more down here. Dobré, máme tady mapando. Samozřejmě všechno zaznačeno. A klíček by měl být tady opodále. Kaš. A tady máme. Svou velikosti nelze přehlédnout. To je hodná mašinka, kterou budeme muset my pořádně potunit. A následně zneškodnit Evil Charlese. Můžeme nakouknout dovnitřku. Tady toto budeme vylepšovat. Samozřejmě musíme sbírat starou veteš, staré železo. A díky tomu ten vlak potunit. Funguje to! Jdi už do píče s tím ananolýfama! Kurva, to není možné! Pardon, mě to fakt už vytáčí, tady tahle sračka. Já si myslím, že můžeme vyplout. Počkej, otevře se to. No, dobrý. Ha ha, to! Mašin víra! A je tady, vole! Tak pojď! Ty kuro! Strašný ďábel, toto!
Já už jsem to zavařil! Táhni. Bohužel, pan Eugen se s námi dlouho neohřál. Chudák, vole, leží tady rozcupován. Joj. This isn't how things were supposed to end. Mrzí mě to. I thought we could still fight like the old days. No už si starý páprda. Easy in, easy out. You'll need to do more than I thought, but I don't have time to explain. Find the eggs. Find my son. Pošel. Pošel! Měl kašel. Tak čau, dědo. Tady máme jakýsi talisman. Indiánský. Tak vyskočíme za Easy, jak v slunce senu, a tady Walker Texas Ranger nám zajebe nějaký pořádný úkol. That old train of yours will need some major upgrades if you want to take down Charles. There are some metal scraps in my barn that you could use to improve it. Rád. Here's the key to the barn. It's just up the path, but I'll mark it on your map anyway. Tak jo, dostali jsme klíček. Samozřejmě nějaké to vylepšeníčko, a ten vláček nechám tady. Jelikož tady ten běh v té hře je docela dost fast as fuck boy, a hlavně se nezadýchává ta naše postava, což strašně oceňuji. A například ve hře Slender jsem to absolutně nenáviděl, když se vždycky, vole, po třech krokách zadýchal jak kokot. Tady můžeme běhat bez omezení po střechách, vole, parkour jak hajzel. Mrkneme dovnitřku, tady to pozbíráme. Metalový shit. Bum bum bum. Nějaký recepis. Ačkoliv Eugen slíbil, že nám pošle pomoc, jakmile dorazí na pevninu, právě jsem si uvědomil, že o svém vlastním návratu se nikdy nezmínil. Řekl bych, že je to přesně ten typ člověka, kterého na podrobné plánování neužije. Všichni na ostrově se snaží z tohohle srabu dostat, takže nezbývá, než doufat, že ten jeho archivář tady něco vyčaruje. Tým archivářem myslí u nás. Je mi jedno, co za podivnosti má za sebou, nebo jaké používá postupy, hlavně, že nás baví Charles se jednou provždy. Většina místních má stejnou představu, ale pak tu jsou i šílenci, co ho chtějí nechat na pokoji. Tomu zpropadenému Wernerovi Kapena Karbit. Tak jo, díky za staré železo. Můžeme trošku povylepšovat už. Poléčit to a mrkneme na mapu. A teďka bychom se mohli vydat asi sem dolů. Pro požadovaný úkol, asi jo. Charles nikde, on nás každou chvilku jako může přepadnout, i nemusí. A co je nejvíc nejhorší, že nás může přepadnout, když běháme prostě po mapě mimo tady ten vlak, kde se nemůžeme nijak bránit maximálně tím, že se budeme skovávat. Poněvadž nýbrž a protože v téhle hře můžeme útočit pouze těmato zbraněma z tohoto vlaku. Tak, tady po cestě máme nějakého potulného kejklíře, tak se ještě zeptáme. A to je slečna. Eugene told us we'd have a newcomer soon. I suppose that would be you. There's some scrap metal in the balcony room of my house that you could use to repair and upgrade your train. Here's the key. Rád. And díky. Although the balcony is right behind me, I'll just mark it on your map anyway. As a side note, talk to anyone around here and they'll do whatever they can to help. Anyone not wearing a mask, that is. Yeah. Check out the balcony and take whatever you can use. Good luck with everything. Ti, co nenosí masku, ti, co masku nosí, tak jsou zmrdi, co jsou proti nám od toho pana Wernera, kteří uznávají a chrání Charlese a nechtějí, aby jsme ho zničili. Dobrý den, jo, pěkný koberec tady, normálně červené koberce. Vylepšeníčka, tady máme Hubba Cook. Čekali jsme tak trpělivě, jak jsme jen mohli, ale posledních pár dní tu panoval při nejmenším chaos. Charles je poslední dobou čím dál agresivnější. A to až do té míry, že mám strach, kolik nás bude.
než dorazí pomoc. Hodně štěstí, Eugene, spoléháme na tebe. No, Eugen už zakaproval, bohužel. Ale co se dá dělat? Tady táboráček. Je to takové trošku skoro až post-apo atmosféra, řekl bych. The Monster Hunter has arrived, I see. Ano, to jsem já. This is no ordinary hunt, mind you. We've already tried fighting Charles, but he retreats into the wilderness if he is sufficiently harmed. We believe there may be a way to get Charles to commit to a mortal battle, however. Dispersed around the island are three eggs, locked in the island's three primary mines. Our theory is that putting these eggs in the temple at the center of the island will provoke Charles into a fight to the death. Budeme provokovat. Co se škádlívá, to se rádo mývá. The mining company owner, to se rádo umývá. Has placed armed guards inside each mine to protect the eggs. There's an egg in the mine just down the rail. Here's the key to the mine. I've marked the entrance on your map. Ano, ano, je to tak. Vajíčka. Ale tam já ještě nejdu. My se ještě mrkneme sem a odemkneme si tam truhlu paklíčem. Jak v pevnosti Boyard. Sledovali jste pevnost Boyard na Markýze televizí. Já vím, že to chodí, myslím, že ještě do teďka, ale televizu já už nemám anténu, já mám televizu jenom prostě na Netflix a chill a takové věci. Takže já jsem sledoval pevnost Boyard tak v roce 2000, kámo. Dívej se, tady odstavená mašinka, už tady pěkně rezne. Chudina. Není v ní nějaký scrap? Nějaký shit? Scrap a goil? OK, jdeme teda pak líčit. Takhle. To mě nikdy nešlo, kámo, to já tak nesnáším tady ty klikačky, vole. Tak co tu máme? Vrať se k Derylovi a dokončí úkol. Kde byl ten tupoň? Byl tady v tom baráku, ne? Iba kůsok to bylo. Well, fancy fingers here got the chest unlocked. That's an odd-looking piece of junk you found inside there. Bit of a letdown, to be frank. You earned my respect, so here's some scraps, like I promised. Díky, díky, díky! Tak, to jsou zatím easy úkoly, ale budou tady teda i horší, jak půjdeme do těch dolů pro ty varlátka. To je potom o průser, no. Jaké bodáky tady. Ve středověku. O, hoří ti maštal! I made a little flamethrower as an addition to my spider train home defense plan, but as you can see, that is slightly backfired. Vidím, no, že jsi to dojebal. I was testing it. Shoot, dang. I would love to save the shed, though. If a flamethrower somehow still works after the fire dies down, well, I'd assume you're the monster hunter that folks have been expecting. So a weapon like this could come. Jo, tak jo, frajer tady chtěl vynaleznout plamenomet a zhořela mu maštal. Tu máme uhasit, úplně nejvíc basic způsobem. Je to tam. A ještě se podíváme po nějakém skrepu. Nějaké skrepičiny jsou tady. Zdá se, že už ne. Using the water tank to put out the fire. Pure genius. Woohoo! Čistý genius, brácho, hovor mi to. Jsem dobrý mašinfíra. Jsou tady z vás nějací strojvedoucí, kteří mě sledují, nebo lidi, kteří sledují tady tohle video ve vlaku, na vlakové Wi-Fi? To by mě zajímalo. Protože by se měl docela nahnáno, že se za vaším vláčkem objeví mašinka Charles. A trošku vám znepříjemní cestu dom. OK, blížíme se do důlečku, zase, že i počasí se trošičku víc přihoršilo. Odemkneme. Pomaličku, polehoučku se proplížíme pro první kinder vajíčko. Jojo. Už to tam burácí. Jaké čteníčko. Ale já vydopis panu Wernerovi. Když jsme kopali v tom nejzazším tunelu. Co? Nejzazším tunelu. Prorazili jsme stěnu, objevili za ní obrovskou jeskyni.
Je tu něco zvláštního a my nevíme, co to je. Požadujeme, aby pan Veren při nejbližší příležitosti navštívil Jižní důl a poskytl nám další instrukce. Eugen, vedoucí týmu. Tak to bude asi dopis ještě z dob, kdy byli feláci, ty vole. Ty vole, to je velké tady. No, jdeme asi správně. No, nevidím zatím žádné maskované padouchy, co by mě chtěli zajebat. Ale už je slyším, jak si tady prospěvují. Ptáček, zpěváček. Když ptáčka chytali, hezky mu zpívali. Známé příslovíčko. A tady máme vajíčko. Okej, máme ho. Hej! Ne! Já nic, já muzikant. Píde! Nic, zdrháme. Kudyma jsme došli, tak se snad nějak vymotáme. No a už střílí. Dobrý, toto je cesta ven. Jdi do prdele! Jdi do prdele! Je ti teplo, děvče? Doufám, že jo. Vylepšeno. OK, máme jedno vajíčko. Ty vole, tady je voda. No, ale dobrý, umím plavat. Neumím! Co? Kurva, tak to jsem nečekal, že mě tam polapí nějaká štika. Dobrá paštika. Počkej, další krabice. Tradice z krabice, jo. To se vyplatilo. A jdeme se podívat na další side questions. To nám nabídnou. Ještě to tady samozřejmě polútíme, že jo. Aby jsme sem nejezdili, tak zbůh dárma. Červený kobyš zase. A on je tady! No co, vole, jako já nevím, já tě neochráním. Fusáču! Ty vole, kde jsi tady vzal? Dívej se, jak se tady, jak tady obsmrdá. Počkáme, až odběhne, dobrý. Nevšiml si nás, ty pičo, ale... Fuj. Welcome to Aranirum, archivist museum person. My apologies. I'm not the best with introductions, but I don't believe either of us are here. No, na seznamku jsem rozhodně nepřišel. I just so happened to have a little business opportunity. A very special little box of mine is in a rail car in the nearby canyon, but the goons have set up a camp to protect that area. Find the blue box and bring it back to me. I'll give you some scraps as payment. Ukaž, jak je to daleko, jestli je to přes celou mapu, tak se ti na to můžu vyjebat, ale naštěstí je to blizoučko. Tak, já ti teda pomůžu. Za trochu toho šrotu. Jenom jestli se sem zase neblíží, vole, Charleston. Že já jsem tam jako nerozeznám, co je ambient. Super. Jsme v piči. Come on! Se potřebuji skovat. Skovat se potřebuju! Sem na mě nemůže. Doufám. Fuj, ty vole, ten je dobře prohnal. Co zás? Co se děsíš? Kurva. Neví co první, totální neposeda, dívej se. Má se bát, má sedět, má se bát, neví. Teď je naše chvíle, už je klid. No, tady jsou zase ti mafoši. No, už je málem viděl. Snad to nějak zvládnem. Kurva! Hned jsem to zakřikl, ale mám to, mám to, mám to! Nestřílej hlavně. Dej pokoj. On jde za mnou furt. Jak si přeješ? Tohle je tvůj konec. Pojď si pro špekáček. Kde je? No.
Tady máš skříňku. Truhlíčku. Now take these scraps and skedaddle. Teď si vezni železo a upaluj. Neříkej dvakrát. Už jsem tady pár mouřeninů upálil. OK, další vajíčko. I'm sure Eugene told you all about me, so I need not introduce myself. Name's Greg, by the way. In case you haven't heard already, Warren, the mine boss, is keeping 3 monster eggs locked away. We're unsure why he wants to protect the eggs. If they hatch, they would surely turn into monstrous creatures like Charles. Jasně, takže musíme prostě zničit. To prevent this, we need you to steal all 3 and use them to bait Charles so we can destroy him. One of the eggs is in the north mine. Fajn! Děkujeme, pane nahatý Gregu. A my frčíme. Do píči dál, ale to je trošku v prdeli. Pojď! Krasavečku. Tyhle jsem to zavařil hnedka takhle na začátek. Žer. Mojeho plameňáka. Táhni už do prdele. Nerozumíš? Dobrý. Krásná projížďka. Pěkně nám prší, dokonce aj do vlaku nám zatéká docela, jak vidíme. Ale když to dělala nezávislá společnost, nezávislé studio, tak můžeme prominout. Je to verze 1.0, takže počítám s nějakýma updatama. Tak fajn, teďka se nějak nepozorovaně dostat. A do dolů pro další varlátko. Kindervejce. Díky. Samozřejmě ta skurvená brána musí takhle vrzat, že jo, aby je to přilákalo. To je to pěkně nahustěné teda. Dobrá svatyně. No, musíme jít určitě semka, že jo. Trochu píkneme. Ne. Kde pak máte vejce? Au. Jdi do prdele, kámo, nemůžeš tak rychle přebíjet. To zas jako neblbní, vole. To si děláš prdel, 3 rany a hotovo. Ty hajzle. Mě ještě sere, jak si prospěvuju, ty vole. Tak sere, když někdo píská. To je jedno z nejotravnějších zvuků, vole, na planetě Zemi. Tady je to vajíčko, no jo, máme ho. Teď už se otá to jenom vypařit. Ty vole! Mám vajíčko. Jde už jenom zdrhnout. Hej! Takže mám vypadnout, no není problém, jako já už se beru do píče s tadyma. Dělej! Kurva, dobrý, on minul. On mě mysnul. Teď už se trefí, dívej. Trošku, vole, zakličkuju. Slalom, no jasný, vole, pojď si. A dobrý, to už snad zdrhnem. Tady ještě bude ten dement venku. Ten si mě navštěstí nevšiml. No tak jo, no to už je jedno. To už je fuk. Doběhneme do vláčku. Pokud mě budou furt pronásledovat, tak se budou opěkat špekáčky. Docela dost dobrá mašinka. Co to je toto? Za institut? Arane a rum. No a rumunsko by jsem si dal možná. Mám tam nějaké vzadu. Já se podívám. Normálně jsem z toho chytl chuť na rum. Brum. No tak rumunsko tam zrovna nebylo, ale mám tady Jackieho medáka. A to už je jedno, rum nebo Jackie, ze seru se z obou dvou věcí. Kde pak to jsme? V
krásném příbytku krumpáče a tady. Dobrý den, pane, co tu máte? No, ty jsi nějaký hvězdár pojebaný. You're the archivist my father told me about. A to je ten synek. To nám říkal na začátku Eugen, jak tam umíral, že najdi mého synka. Although, I'm disappointed to see that he chose to stay on the mainland rather than return with you. Aha, on neví, že je mrtvý, tak radši pšt. Not to say that your help isn't appreciated, but we could have used his aid as well. If you haven't already heard from the others, the mine boss Warren is protecting dangerous monster eggs that could lead to catastrophe. Víme už. While our main plan is to summon Charles into a duel and fight to taky death, už víme. We've devised a perfect trap as a precaution that may help defeat him. Go attach these remote explosives to each of the support pillars under the wood bridge out there. Yeah. Podminovat most, to nám nebude dělat problém. Sleduji tuhle oblast už necelé dny a Charles ten starý dřevěný most ani jednou nepřešel. Ta stvůra je z nějakého důvodu dostatečně mazaná, tuší, že je to nebezpečné, ale pokud bude naštvaný a zoufalý, třeba by přes něj přeběhl. A kdyby někoho pronásledovalo, pak bum, odpálíme to s pomocí Johnových bomb a Charles letí po hlavě do kanionu. Tahle mise mě lehce připomíná, dámy a pánové, Vietcong jedničku. Předposlední mision, kde musíme podminovat ten zachcaný most, aby se přes něho větroši nedostali. Akorát tam, ty jsi pičus, kámo, ty jsi takový koko! No, jak jsem říkal, Vietcong style. Šup, ještě jednu sem. Tak, to máme ready! Nebojte se. Teror už brzy ustane. Zbavím vás toho zmrda ďábelského. Čau. The archivist in all your radiant glory. Paul entrusted me with a key to one of the mines containing an egg. But before I give it to you, I have an ancient shrine on the island. A pyramid of sorts, with a curious prism located at the top. The prism seems to have been designed for one purpose. Three slots are carved into the prism, which perfectly fit the eggs. When fully loaded, a massive beam of energy is emitted, seemingly drawn from the eggs themselves. The mutineers hope this event will lure Charles to a mortal fight as he comes in defense of the eggs. Now for the real warning. Charles has the ability to absorb energy from the burst. We saw it once before, and he may become even more dangerous this time. However, it's not my place to oppose, despite the danger. So, here's the mine key. Once you have retrieved all the eggs and the key to the shrine, we might just be able to end this. Na černo můžeme teďka obarvit, dívej se, no ty pičo. To je ďábel, čertovský vlak. Ze samotných pekel. Černá sanitka. Kamo, ty výhybky jsou pokaždé na druhou stranu, než potřebuju dneska. To je šílené. To si děláš srandu! Tak to na Fajron! Jeď! Kurva, vem to! Pojď, žer. Zavařil jsem to zase. Kurva, zavařeniny! Počkej, potřebuji to tady trošku upravit! To si nedá pokoj. Hurá. No, tak brzíme, kam jsme zajeli, úplně někam, než jsme potřebovali. Takže já děkuju, ale já tam jdu pěchando asi. Co to je za pískoviště tady? Jo, to je ten další důl, aha. Mám tady nějaké stanovačky. Neslyším nikoho s otravným pískáním, takže doufám, že se tady v klidečku můžu vylútit, co vy na to? Už tady nikde nic není skoro. To jsou žebráci. Čest práci, žebráci. Jdeme tam. No, už je to tu. Taková ta klasika. Nádhera.
Ty vole, já si prostě vybírám vždycky jenom ty slepé ulice! Už vidím vejce! Mám ho. Teď nevím, kudy mám... Intruder! Jo, jsou venku! Běž! Šajze! Kde je moje maš... Jo, oni mu... Děž... Kámo, co to je, do píči, když se dívám na mapu, tak nemůžeš do mě střílet, debile! Teď tady máme závěrečnou mision. Vyvolej s pomocí vejec, Charlese, ukončí ho. Krutovládu. Pozbíráme ještě nějaký skrep, než vlezeme do té svatyně, ať máme na vylepšování a na léčení při závěrečném souboji. Samozřejmě. Podívej se, kolik tady toho máme ještě. A co nic, to je jenom bedna žlutá. A tam je ptáček zpěváček, tam už nejdu. Nestojím od tohoto strejdu. OK, jdeme na to. Závěrečný souboj je tady. Down slowly and lay flat on the ground. You'll hurt far too many people if you follow through with whatever you're planning. No! No! You fool! You've doomed us all! Mikuláš, byl tady čert s andělem, a teď tady máme pekelný vláček, motoráček. Musíme opatrně, ať se nám nepřehřeje ten plamenomet. Ale samozřejmě můžeme ještě za pochodu náš vlak opravovat. No, jistota je... Ty vole, co ti jebe? Kámo, Nero! To už je naše, jsme mistři. Druhé Nagano, ty kokot. To je pohoda už. Už si můžu jí patřičně ujebávat. Dobře ti tak!
No a je to. Já doufám, že dnešní hříčka se vám líbila, bylo to po dlouhé době něco delšího, něco s příběhem. No a podle téhle závěrečné podtitulkové scéně mám takový dojem, že nás čeká nějaký update či pokračování, takže lajkujte, komentujte, zandejte po případě tlačítko díky, donate nebo členství na tomhle kanále pro předběžný přístup k nově vycházejícím videím nebo bonusovému obsahu. Pro dnešek už je to ode mě všechno, já se loučím a čus kundus, ahoj.